Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl bude jak jinak než o kabelkách. Dorazila nám první zásoba jarních kabelek značky Hispanitas a my se v tomto díle zaměříme na to, jestli jsou vhodné tyto kabelky na denní nošení, jak je nosit, jaké jsou trendy, co s čím kombinovat a co naopak nedělat, jaký názor máme my na ekokůži, jaký názor máte vy. Dozvíte se, jak dopadla moje kabelka po 3 letech nošení, kdy já intenzivně testuji právě na sobě a dokonce si ji ukážeme. A povíme si také něco o oblečení samozřejmě, protože nám bude sekundovat značka Esqualo a jejich nádherné barevné svetry. Milé ženy, ty, které roky čekáte na vyštíhlené kousky, ale nejenom samozřejmě vyštíhlené kousky, ale najdou se tu právě ty vyštíhlené kousky, tak jásejte, protože toto jsou perly, toto jsou skvosty v nádherných barvečkách, takže i to si užijeme tento díl. No a potom dorazily přechodové kabátky značky So Comfy, takže se jim podíváme na zoubek a hlavně se podíváme, jak to teda zkombinovat již s těma jarníma kabelkama. A moje otázka na vás zní, máte barevné kabelky, líbí se vám? Klidně nám napište do chatu, napište nám, jak to máte s kabelkama a kolik vlastníte jarních letních kabelek. Jestli máte jenom jednu neutrální, kterou nosíte celou dobu té sezóny, anebo kabelky na jaro, léto, máte chuť střídat. To nás velmi zajímá, no a teď už pojďme na mé kolegyňky, pojďme se podívat na natáčení, jak jsme kombinovali kabelky značky Hispanitas s my teď právě na videu. A zvolila jsem hned trendy. Trendy tady teď můžete na mě vidět, ty největší modní trendy, které jsou aktuálně v kabelkách. A to jsou laky, lesky, průhledy, průsvity, všechno, co působí trošku plastikově, nadčasově v tom stylu 70. let, kdy opravdu se nám vrací ty plasty do módy, ale vidíte, že ten plast už je měkčený, je to trošku něco jiného, ta kabelka je lehká, má vnitřní kapsičku, kde si dáte vše potřebné a vlastně jinak je taková poloprůsvitná. Klasika, lomená, taková šedobílá s černou, nikdy nesklame, vždycky se správně zkombinuje, takže to je taková za mě taška, která je ke všemu a dodávám tu aktuálnost. Jestliže milujete třeba grafické tvary, milujete jednobarevné kousky, tak tahle taška doplní právě ty jednobarevné kousky, ty čisté minimalistické anebo grafické vzory. Tady máme už trošičku něco odlišného, vidíme, že lakování se nám vlastně přeneslo z toho podzimu zimy dále do jara, ale tentokrát v lila odstínu. Ten budete potkávat celou sezonu na doplňcích spolu s pink barvečkou, protože to jsou vévodící barvy této sezóny. Já jsem velmi ráda, že můžu takhle otevírat tu sezónu s nádhernýma, pestrýma, svěžíma barvama. Všichni potřebujeme jaro, všichni už na něho čekáme. A tak aspoň nasejte kouzlo tady z kabelek a třeba si objednejte už tu tašku. Každopádně je čas třídit šatník, takže kdo to neudělal, tak je nejvyšší čas. Teď máte tak měsíc na to se podívat, co vám tam chybí, nebo co by právě udělalo to něco mňam do těch vašich modelů stávajících.
Lomená bílá známe a tady jenom podotknu, je to trošičku jiný odstín, než jste byli zvyklá na podzim zima. Je to, jako by se tam namíchali více oranžové, takže je ještě teplejší ten odstín, než byl. Výborně vypadá k černé, výborně vypadá k lomené bílé, smetanové, krémové. To jsou tak skvostné kombinace. Ale je v tom jistá dávka šarmu a luxusu. Takže je to o vás, jestli pochopíte tyto tašky. Každopádně my se teď půjdeme podívat na modely, které už nejsou tak odlesklé, nejsou tak v lesku, protože ne každý z vás zvládá ty odlesky. A já si donesu svou kabelku, která má, milé ženy, opravdu 3 roky. Nosím ji často, můžete se zeptat kolegyni na obchodě. Nechovám se k ní úplně hezky, protože když spěchám, znáte to. A já vám ukážu detaily po 3 letech nošení Eko kůže Hispanitas. Kabelek, které si myslím, že může nosit každá žena, která je milovnicí kabelek, hezkých detailů a zajímavých prvků, které ale jsou až na druhý pohled viditelné. Není to ten lak, nejsou to ty řetězy, ale už tady vidíme trošičku čistší, minimalističtější tu kolekci. A já právě tady trošku schovávám kabelku, která je za mě absolutně dokonalá v tom, že je nadčasová, velmi designově čistá, ostře řezaná. A ty detaily, které dodává Hispanitas, jako jsou právě na karabinku, tyhle ty poketky, které vlastně tam dáte všechny věci, které potřebujete, takové ty drobnosti, jako jsou peníze, peněženka či mobil. Je tam samozřejmě i ouško na dlouhý popruh, takže můžete si dát klasicky cross, anebo teda víc lady nosit přes rameno. Možnost v barevnosti je právě ta překrásná béžová, která se vám hodí ke všemu, a potom samozřejmě bílá. Toto je taková jemná bílá, která opět ladí téměř se vším. Já jenom ještě ukážu, že ten trend je tam na druhý pohled jasně viditelný, že ta fialová tam prostě je ve
zevnitř. Takže jinými slovy, ano, i zde v minimalisticky laděné tašce najdete tu trendy fialovou. Kabelka, která je rafinovaná s tím, že je velmi, velmi zajímavě členitá, já si takhle půjčím odsaď, abyste ji viděli zblízka. Krátké ouško do ruky je ze tří barev, protože tu fialkovou zase najdete v takovém vnitřním rafinovaném prošití a zase opět velice snadno kombinovatelná, přestože by se vám mohlo zdát, že je to těžké, tak my záměrně vždy ty videa děláme tak, abyste viděli různé kombinace. Děláme, co můžeme, ať si to představíte a opravdu já jsem ji zkoušela k tolika možnostem a je nádherná. Zase sedlový střih, trošičku dokulatá, je to něco, co jsme v té modě déle neviděli a kdo teda miluje krosky, tak crossbody, ať už to dáte teda k sporty looku, anebo spíše zvolíte lady look, je to o vás, každopádně ta letaška dokonalá zapínání na zip, prostě je to něco velmi, velmi jiného, odlišného a za mě kousek, který vám vydrží, osvěží ten šatník a bude vám sloužit dlouhé roky. Poketky, to jsou malé taštičky, které se nosí vlastně buď na společenské události, jako jsou svatby a tak dále, když nechcete klasické psaníčko, a nebo velmi, velmi vhodné na procházky, jenom tak vyběhnete do obchodu, já nevím, pro pár rohlíků, taky skvělé, s pejskem, užitečné a na dovolenou, prostě nepostradatelné. Zámeček, větší ta pocketka, tak, aby se vám vyšel telefon, klíče, popřípadě karta, něco takhle na drobnosti. Zase opět řetězy, které ale, aby vám nezničily oblečení, tak mají právě tady na tom zatěžkávacím místě tu koženku, tu ekokůži. Takže zase řetěz není ostrý, nebude vám řezat ani svetřík. Nemusíte si obávat, že by nad tím někdo nepřemýšlel, protože ty tašky Hispanita jsou prostě promyšlené. A teď už pojďme na tu moji tašku, kterou jsem vám slíbila, o které jsem vám hovořila, že vydržela roky, roky, tak já pro ní běžím. Jsem tady a mám svoji milovanou tašku, kterou úplně zbožňuji, protože je to kousek, který samozřejmě je módní nějakých, dejme tomu, 3-4 roky. Já už ji mám 3 roky, mám pocit, že se pro mě stává teda nadčasový, protože má takový nádech stylu Chanel a to mě baví. I kdybych byla celá v černém a měla tuhle tašku, tak vždycky tam jako ten podkres toho aktuálna dostanu, i když je to černá na černé. No a pojďme se podívat na detaily zblízka, protože já věřím, že vás zajímá ta ekokůže a říkáte si, já už jsem těch ekokůží a těch koženek měla, je to pen na nic, vůbec to nevydrží. Tak pozor, milé ženy, pokud si kupujete samozřejmě tašku za 500 korun, tak neočekávejte, že vám vydrží. To je bod číslo 1. Bod číslo 2, víte, ono, nejhorší zabiják stylu je špatně zvolená kabelka. Kabelka, která je neaktuální, kabelka, která je prostě jako kdybyste ji vyndali z 15 let dozadu a vidím na ženách třeba i pěkně oblečených, kolikrát velice, velice nepodařené tašky, nudné tašky nebo tašky, které jim přidávají roky. Tyto tašky, které pro vás vybíráme, jsou prostě mínusové, to znamená, vždy vám uberou, i kdybyste měli na sobě třeba starší kousek. Tak tím, že jsou aktuální a opravdu věřte, že Hispanita sleduje modní trendy, sleduje, co se děje, ale dělá je nositelné, což mě na tom velmi baví. A já nerada, že nám přidávám roky a vidím, kolikrát, když přijdou s takovou tou funkční taškou s plno zipama, nějakýma kapsičkama, teď to má takový tvar. Ráda bych vám ukázala to, o čem hovořím, ale je toho plné město často, takže asi víte. Nebo v nějakém patchworku s kovovými detaily, který se nosil zhruba, když mi bylo 15, to už ne. Prosím, to už nekupujte, ani kdyby to bylo ve slevě za 199 korun. Ale já věřím, že vy na druhé straně, které nás sledujete, tak určitě nás sledujete z nějakého důvodu. A věřím, že chápete to, proč jsou tady tašky Hispanitas. Druhá značka, kterou velmi milé zastupujeme, propagujeme a prodáváme, je Elega, která je zase ale kožená a tam už ta investice je nutná a samozřejmě volba je čistě na vás.
vás. Každopádně jednu elegu tady čirou náhodou mám ještě, která tady takhle jako vždycky na mě mrká, když tady píšu ty texty na e-shop. A tady vidíte, že to je paní kabelka, kterou když si koupíte, tak i když ji vytáhnete za 20 let, tak pořád bude aktuální. Ale tady tu už za 20 let, prosím vás, prostě nevytahujte. Jednoduché. Takhle to vnímat, takhle to je. A já vám doukázat ty detaily. Takže to je ouško, které já nosím. Doufám, že to teda dobře ukazuji, že to vidíte. Že tam není jediné otřepení, jediné loupání se kůže. Vlastně nic tam nenajdete. Ukážu vám dokonce i spodní část, kde jsou teda ty nítky. A často se stává, že tady se to odírá, tady ty boky. Tak všechno je hladké, čisté, mimořádné. Já se přiznám, neměla bych to říkat na sebe, ale když přijdu do práce, máme toho hodně, tak kolikrát tu kabelku někde jako hodím na zem a očekávala bych, že po třech letech nošení, teda podzimu až jara, já to nosím ty tři období, tak bych očekávala, že tady něco jako bude. To samé vlastně, ona se zapíná takhle, že musíte vždycky trošičku posunout ten jezdec, abyste se dostali dovnitř a když se podíváte, tak tady není nic. Tady prostě, já doufám, že to takhle vidíte, není tam nic. Takže tu tašku, kdybych trošičku jako tady vyčistila, víte, jak to je, tak omyla a dala na prodejnu, jakože se prodává nová, tak ji můžu prodávat jako novou. A to mě na tom baví. My jsme tady od toho, aby jsme testovali, aby jsme vám přinášeli to nejlepší a já věřím, že Hispanitas je o to zajímavější, že to můžete sladit s obuví. Obuv teď aktuálně nová je na www.lagabriela.cz, takže tam ji najdete. A my vždycky děláme to, že opravdu k botičkám vybíráme ty kabelky, abyste si to mohli sladit. Ne třeba úplně prvoplánově, jakože růžová bota, růžová kabelka. Někdy je to potřeba k některým outfitům, je to hezčí a mnohé z vás to milují. Ale třeba máte bílou tašku, no tak si vezmete tuhle tašku. Kdo rád ladí, tak si vezme tuhle tašku, ale k bílé bude vypadat pěkně i tato lila. Já věřím, že jsem vám to takhle vysvětlila v cuku letu. Teď se pojďme podívat na video. U svetru značky Esqualo, protože ty stojí skutečně za to. Na viskóze, na bavlně, oni mají prostě top barvičky, top střihy a můžete si vybrat hned z několika modelů. Milovnice oversize modelů, které se dole zužují, budou volit tento typ, který je teda fantasticky příjemný, najdete ho v několika barvách. A kdeže ho najít? Na www.lagabriela.cz. A pojďme na další kousek, který je teda trošku odlišný než rafinovanost tohoto střihu, kde se schová teda i bříško a všechny možné věci, je velmi uvolněný a příjemný. Ale pojďme se podívat třeba na model, který je prostě jiný. Čistý minimalismus, minimalistický kousek, který je ke krku, klasický průramek, nadloketní rukávek, čisté nic, které ale udělá absolutně všechno. Tento střih je takový poloproštíhlený, není to prostě věc, která by byla úplně těsně na tělo, má tak lehce tady dělat právě ten vzduch, ten prostor na to, kdo nemá rád třeba na zádech orýsování a tak, tak zase volte svou klasickou velikost. Já mám
na sobě S, to znamená 36, a asi bych ho i volila, protože ten střih nemá být proštíhlený a nemá být úplně naslimovaný. Takže volte svou klasickou velikost. Tady vidíte, že právě kabelky, které jsou třeba křížem, tak nám krásně udělají tu postavu jinou, protože tím, že je to jakoby v té linii, která připomíná šerpu, tak trošičku nás to opticky právě zvedne do výšky, udělá nám to takový pěkný stylový podkres. Takže klasický jednoduchý svetřík, džíny, které jsou opět zvonáče, takže něco, co se nám vrací do mody a je teď top trendy, skvěle dopasované krásně jakoby do pasu, nejsou nízkého střihu, no a kabelka Hispanitas, a mám sice čistý minimalistický bílomodrý model, ale za mě pro ty ženy, které vyznávají čistotu a minimalismus, nemají rádi opulentní věci, tak toto je nádherná kombinace. Dostupná ještě tady v béžové. Já vám takhle přiblížím ty barvičky na kameru. Doufám, že se to neskreslí, ale je to taková ta příjemná, hezká béžová a taková ta růžovo-červená, taková ta prostě růžová, která je v tom středu. Není ani nini zapudrovaná, ani pink ostrá. Je to taková ta střední růžová. Velmi pěkná barvička. No a pojďme se podívat teď na ty úplně vyštíhlené slim modely. Vyštíhlené slim modely, vítejte u nás, protože je to něco, co dlouho nebylo na trhu. Tady vidíte, že opravdu to žebro je tak, že má být proštíhlené úplně všude, takže tam ta linie půjde vidět a má jít vidět, ale opět podotýkám, volte svou klasickou velikost, protože ono, i když vám přijede třeba na e-shopu L-ko, zdá se vám to L-ko jako úzké, tak ho zkuste, protože to žebro se fakt natáhne do té šíře, jakou má mít. Takže tak kopíruje postavu, nechoďte zbytečně do malinkých, já v XS-ku už jsem bude hrnout trošičku nahoru, takže volila bych zase u sebe klasickou 36, což já 36 vlastně jsem, u Monary jsem ale 34, abyste to uměli trošku porovnat. Tady vidíte, že zase opět kryjeme paži, takže je to něco pro ženy, které už třeba nechtějí ukazovat tady tu partii, a nebo ty, které se v těch trendech vyznají a vědí, že je to aktuální modní trend. No a máme tady něco sexy, něco zahaleno, odhaleno, rafinovaně. Teď zní a vyvstává otázka. Prsa ano, prsa ne. Je to vždycky takový otazník, protože ženy, které chtějí ukazovat své poprsí, jsou na ně pyšné, prostě milují to, tak ano, klidně si to vemte, je to fajn, vůbec to nevadí. Každopádně mám střih, který je pro vás ještě rafinovanější a ještě vhodnější. A to je tady tento model. On vás to možná právě zmate, že těch modelů je několik, ale tady máme hluboký kulatý výstřih a vzadu je jenom takový lehonký průstřih. Podprsenka nejde vidět a ten kulatý hluboký výstřih vám udělá velmi hezky na to plnější poprsí a bude to vypadat trošičku jinak než tady ty průstřihy. Tady bych asi možná volila především střední poprsí a menší. Takže to jenom, ať se v tom vyznáte, proto jsme vzali ty modely takhle dva, že ten hlubší kulatý nebude působit tak hodně sexy, kdo to třeba úplně nechce. Tak jenom, abyste věděli, z čeho vybírat. Já za moment ještě obléknu tento, ať víte, jaký je rozdíl třeba na mé postavě, na mém typu, jak to vypadá potom oblečené, ale každopádně je v nich velmi příjemně a ta barevnost je neskutečná, můžete si opravdu zase vybírat růžová, zelená, bílá, modrá, je toho docela dost. Takže vybírejte do kacou velikosti, protože já si myslím, že tady tyhle zmizí teda ráz na ráz. No a jak už jsme si říkali, www.gabriela.cz a já se jdu převléct. A model číslo 2, takže hlubší kulatý výstřih a tady vidíte, že opravdu jako když tam ty větší prsa budou, tak to bude vypadat hezky a ten, kdo teda nemusí úplně za každou cenu ty průstřihy, tak právě vzadu, možná mi tam bude někde klingat vysačka, ale když pak odstříháte, tak vzadu vlastně velice rafinovaný průstřih pro krátkovlásky, pro ty ženy, které nosí rády vlasy nahoru, tak to bude prostě vypadat famózně a máme tady jaro, i když budete mít třeba jenom obyčejné džíny, jednoduché, tak prostě když si takto zkombinujete ten outfit, tak je wow. A já držím ještě, oklikou se vracím trošku ke kabelkám, já držím ještě batůžek. Batůžek značky Hispanitas, opravdu povedený kousek, trošičku sporty nádech, ale je tam takový ten lady look.
krásné detaily, když se podíváte na zip, takže nejenom funkční všechno, ale i ty detaily jsou takové rafinované. Samozřejmě měkonká ta kůže, je to ta ekokůže, je to velmi příjemný batůžek. No a Jana nám ho ukazovala nebo ukáže právě s kostýmem značky Tova a to je opravdu, milé ženy, jak kdyby ty dvě značky se domluvily a navrhly si to dohromady. Takže kdo zatoužil po kostýmu v té nádherné mechově zelené, tak doporučuji tento batůžek k tomu. Každopádně, ačkoliv se nezdá, tak tahle barva je velmi nadčasová, velmi dobře kombinovatelná a milovnice bežových odstínů právě mohou udělat takovou tu pomyslnou tečku v tom outfitu, že to prostě tečku pod tržítko a jdete. Takže i takto se dá, má vlastně Hispanita skvělé batušky. A teď si pojďme pustit ještě video. Got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see. I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet next to me. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. A přechodová kombinace v klasice, kterou můžete nosit prostě na věky věků. Ve vlněném materiálu nádhera, bez počívky odlehčený kabátek, který prostě zkombinujete právě s těmi pestrými barvami pro toho, kdo třeba neunese ten outfit od hlavy až k patě v růžové, v bílé a v těch zářivých tónech, tak zkombinujte klasickou kostičku s prostě jedním prvkem v té barvě a to bohatě stačí. Takže i barvy se dají takto kombinovat. Určitě tomu budeme věnovat jeden z pořadů, jak vlastně si poradit v šatníku s těmi barvami a co je moc a co už moc není a kde to vlastně můžete rozpálit naplno. Já myslím, že letošní rok je právě rok, kde se můžeme nádherně naučit pracovat s barvami a zjistit, kdy už je to na nás příliš a kdy je to tak akorát. Vidíte, jakou jsem zvolila tašku, opět průsvitnou, odlehčenější, aktuální, aby tu klasickou kostku trošičku odlehčila. No a tento kabátek, co na něj prostě říct, je to nádhera v tom oversize modelu, kdy máme spadlé ramení švy, prostě rukáv trošičku dozužená, aby to vypadalo. Vypadá pak ten model tak, že když ho nestáhnete, tak je uvolněný, ale jakoby kardigem prodloužený, takže dá se i pásat tak, aby tady zůstala záměrně ta škvíra, a nebudete vlastně tak přetnuta, takže dá se s ním dělat všechno možné. Délku má lehce nad koleno, takže velmi příjemná délka a ten materiál je jemňonký, velice, velice příjemný, přestože vlastně není vypočítý právě proto, že je určen na jarní anebo naopak podzimní měsíce. A s tím já se tady s vámi rozloučím, protože těch informací v tomto díle bylo velice mnoho. Povídali jsme si o kabelkách, řekli jsme si, co a jak, co dělat, nedělat, že Hispanita skutečně dělá kvalitní ekokůže.
kůže. Představili jsme si svetry v různých barvečkách. Volte vždy svou klasickou velikost, to tady ještě upozorním, protože na www.lagabriela.cz již právě teď svetírky čekají. No a jsou komfy pláště, ať už budete volit ten materiál, který je více trčavý, víc takový jako... jak to říct, aktuální, prostě to jsou materiály, které tady ještě nebyly a jsou velmi odolné, vydrží vám roky a můžete je kombinovat opravdu na tisíce způsobů, anebo spíše klasické vlněné záležitosti, to už necháme na vás, každopádně se těšíme na to, co na to budete říkat, jak to budete zkoušet, takže zítra se na vás já osobně těším na Ostrožné 38 v Opavě, protože to rozbalíme, určitě si užijeme jak z kabátky se svetříky, tak s kabelkami a mimochodem i botami. Nové boty značky Hispanita jsou právě aktuálně v plných velikostních škálách, jak na webu, tak u nás na prodejně. Velice, velice komfortní záležitost. Já vám přeji krásný nadcházející víkend. Užívejte sluníčka, pokud nám vysvitne. A já se na vás těším opět příští čtvrtek v 18.00 YouTube Moda Mezbola s La Gabrielou. Naschledanou.